Máte? No. Já jo. Ne. Drž to, vole, chvíli díl. Víš to díl, ne? Ne, teď otoč to, nespadne. To spadne. Ne, prosím tě, to nemůžeš. Musíš klidu, pomalu. Teď to nejde. Drž to díl, neboj se ničeho. Pak ty vole guláš pojištěn pro Dáš? tmelem. Když jste to měli. To. A teď záběr na mě, jak si to tady šmatnu. Mňam, co je to dobrý? Jež raso, kurva. Hej. Co? Máš tak to je moc. Si do toho dávají lepidlo, ne? Ty. Do toho dávají. Už to spadlo. Knedlíky. No, tak tohle to byl